vlez tam, vlezeš tam. Tak tam vlez normálně, jak může. Jo, neseď tu kameru. Ježiši, ono je tak... Dobré, no. Nespadne? Ne. To už radši otevřu, jo. Espresso, tiramisu, cappuccino, amaretto. Budu jíst asi tiramisu. Ty? Co je amaretto? No to právě nevím. A cappuccino nemám ráda jako. A espresso? Espresso. Tiramisa je ta hnědá. Jo. Tak já jsem tiramisu, jo? Mhm. Tak jedem. Kde máš hlasovačci ty? Ježišmarja. Tak hlasuj. Ježiš, se vzala 8. A já se nemůžu 19. dívat, ne? Já to musím 19 je poznat. watermelon? Jo. No tak to už jsem snědla. A já mám co? 8? Dip. Dip. To je. Špína. A co to je? Tohle. Já to jako sním, ale je to špína, no. Stubí špínu. Chceš na špínu? Okay. To je v pohodě. To je drsné. Prostě nikdy jsem špínu nejedla, ale to je špína. Ale už jsi měla vzít něco za ten watermelon, ne? Tak toto? Za ten watermelon? 10. To je toto? A co je to žluté? Hro ten egg, to je zkažené vajíčko. Teď máš jediné. Co děláš? Jenom tím džuchám. Tady máš. Papej. Ježiš, to bude Ježiši, hnusné. neboj se toho. A nech mi poukoukat. Musíš do toho jít, když máš v klidu. Co to? Jak ti to chutná? Že jako není to zase tak strašné. Zkus to. Normálně. Že se to bála, to víš. A co by to mělo být? To? Sushi. Jako... Takové... No, vlastně to nejde. Ty si to prostě představíš, budeme to hádat, co by to mělo být. Jdem, pojď. Mám 9. A jak teď mám vědět, co to je? Tak já ti to dám a ty to hádáš, jo? Než mi dáš něco hnusného. To je nějaká krev. Uvidíš. Chceš to ochutnat? Trošku. Je to víc jako dál? Mi to chutná jak jahoda. No jo, mě to chutná. Co je? Se bojíš? Co to je? Žížala. To není žížala. Jedla jsi někdy žížalu? Ne. No vidíš. Ale to teď mám všechno v zubech. No, ok. Aspoň si hryznu, jo, když už. Ježíš, to je rozstav. Jako jahoda? To nechutná, ale... Ty jdeš, šup. Kořice. Od kdy je čery z kořice? Zkus. Ty z kořice.
Hm? Má být cherry. Jo. Jak má vypadat skořice? Taky tak nějak, ne? Mhm. Ty ty červené, to bude asi. Je, tady ještě máš žena. Yeah. 2. Já se budu dívat. Černý péč. Mi bude špatně. Já nesnažím péč. Já tež ne. Tak od teď hýrou péč. Fakt? Mhm. To je takový sladký péč. Jako jo, no. Začínám pálit. Super. A je to jako péč. Fuj. No tak to je hnou. To je jako když rozkousneš kuličko. Tak tady bylo zatím jako nejhorší. Já si to tutti frutti. Máš a tu nemáš? Ale třeba to modré, to je co jako soup. A toto? Jinak. Aha, jo, to co měl. Je to vajíčko, hnusné. Tak jdem do toho? Zkusíme lemon. A ten tu není. Ty si bylo sumě. Toto je banána? Mhm. Tak chci zkusit. To je nedobrý. Jdem to jíst postupně. A co jdem? Co to šere? To jdem péč. To jsme To už měli. jsme měli. Tak to... Červenou jsme teď měli. Ale neměli jsme ještě cherry. Mám také těžko říct, kde to je jako. Ach, více. Dneska jsem to dala. To asi cherry jako. Já tohle je taky cherry. Akorát mi to pálí. Tak To chili. zkuříte. To pálí. Fuj. Co je to oranžové? Zvratky. To bude chutné. Mňam. Už se těším. Tohle jsme taky už měli. To je to už ne? A špínu Zelené? taky. To zelené je ten... Co je? Tuším. Máme se mají dobré. Polívka? To bude asi nejlepší. To je ne? mýdlo. Jak chutná mydlo? Já nevím. Špatně. Tak to zkus. Myslíš, že se ti bude mydlit z pusy? Zkus. Mydlo, no. To je zbytek mýdla? Jde vidět, že máš ráda mydlo? Ne, jenom jsem to chtěla dojíst. Tak co? Co jsi z toho vybral? Jak si losnem ty čísla. No, Takže co to je? 18. Čekej. To je 11. Je tam 11 něco? Jaké to- čísla berem? 15. 11 je zelená, ta tráva. To jsme měli 18. Takže 18. Co ještě patřuje, jaké čísla? Opárek tu nemáme třeba. 9. 9. Co to je za číslo? 1, 2, 3, 3. 16. Co se čísla dělají? 14? Teď mám 13. 16, 19. A co je? Počkej, to nevychází. Já budu počítat? Prosím tě, řekni mi, jaké čísla potřebujeme a pak se rozsnem. 18, 18, 19 za to. Ty zvratky jsou 19, ne? Nebo ne? A jedna. Mám 17.
Takové číslo ani nemáme, mám 16. 4. Tak to asi uplouklo. To je jedno, tak prostě napiš. Nemáš. No tak to napíšem. Napíšem ty Mám to čísla. schovat do toho? Ty to? Hej, a nedáme prostě 1, 2, 3. A jedničku, že je třeba oranžová dvojka, že je Jo. zelená, žlutá, že je to. Já to strhnu. Dáme jenom 2, jo? Že si každá může vytáhnout. Počkej, tak teďka to jsou 3 druhy. No, takže si vytáhneme jenom jeden, anebo? Jeden na ten třetí dáme A dáme na to půl. obě na... Ne, a dáme to jakože... Jakože každá půlku, ne? Jak jsme to dělali teď? Ne, prostě celá Každá to budeš celá? muset dát do pusy, ale celá, ne hryznout. Tak jo. A jenom jeden, nebo 2, nebo 3. Tak jako můžeme si vzít jakože Tak každá vezmeme 2, 2, no. ale zase ať nemáme stejný, ne? Třeba 2 zvratky. No. To je jedno, prostě, Máš tu tušku? jo. Mám dostat 1, 1, jo? 2, 2, nebo jak? Mhm. Ježíš, to bude dlouhé video. A to takhle všechno tam. Nevypí to. No pravda, teď budou hnusné věci. Teď se poletíš, já tě ráda pustím. Ty tam. Takže teď si vytáhneme každá a co? Ne, ty vytáhni Vlastně jedno to? číslo a dáme si ho obě. A já vytáhnu Tak druhé jo. číslo a dáme si ho obě. A proč jsme psali 3 To je jedno. Jedno prostě nemusíme ochutnat, chápeš? Jo. 2. Tak Co je jo. 2? Aha. Tak jinak. Tak prostě co je druhé v pořadí. No dobře. Takže první je to zelené, druhé je zkážené vajíčko. Takže ber. Jdeme na 3, 2, 1 teď? Jo. 3, 2, 1, ber. Fuj. To je tak chutná, jako? Já nevím. Já nevím, co dělím, no. Fuj. A jako já to přežiju. To je hnusné. Já už to mám v sobě. Já si mě ten výraz, co budeš dělat. Ne, dobré. Chutnalo ti zkážené vajíčko, jo? Asi začnu požírat. Mhm. Nehlasuju já, jo? Já jsem měla ten malý. Já si půjdu radši dopustit pití asi. To nic horšího už mít nemůžeme. Zvratky. 3. Zvratky. Já si jdu dopustit do pití, jo? Ne. To bude hnusné. Já nesnáším zvratky. Ale já taky ne. No. Chceš jí dopustit pití? Máš tu čokoládu. Třeba špínu. To je ale dobré. Prostě jedla jsem někdy špínu a takhle prostě chodila špína. Já vzala jsem. Pojď něco zkusit, mami. Pojď, Nebojte něco se, dáme. to se zvládne. Takže to pomeranč. Že máme to nejlepší, co můžeme. Jdeš?
si hraje s Vendalínem. Já se fakt bojím, že ty myslíš, že mi bude stačit tenhle zbytek čokolády? Tak jest dál. Díky. Tak já zkusím to amaretto. Zkus prosím něco. To... Počkej. Já ti dám vyšení nebo skořici, chceš? Mě ani moc... Ne, Můžu to my to pohnout? natáčíme. Jo, aha. Ať vidíme ty ksichty. Aha, tak já vám Máme. to dám takhle. To jsme snědli všechno. Mně třeba chutnal ten pepř. Ale tady je prostě třeba skořice. Ale to se nemůže s ničím splet. Skořice nebo... Cherry. No? Fakt to je dobré. Nebo co? Cherry. Zkus. Sherry, že? Nevím, jak se to říká. Cherry? Nebo sherry máme? Nebojte Podívám na se. seznam. Tak počkej, já to tam vrátím, ať se mi to nenalepí na ruku, prosím. Jdem na to, Marky, pojď. Jenom zvratky. Takže to možná pozvracím, jo. I to vajíčko mě natáhlo. A to je vevnitř, to příchuť, nebo to je Vevnitř. ten obal? O, ten obal je na smrádli. Tak chceš jít radši do tam toho? Jako zvratky a šušně, to je prostě jedno lepší než druhé, fakt. Tak šíjí Ty to si nebojíš přežili. zvratku? Já se nebojím ničeho. Si pozvracím. Tak máme tady celou trávu. Tak si dáš něco dobrého, čokoládu. No a co jste už měli? Všechno, ne, počkej. My jsme měli banána, to už není. Já ti řeknu, co jsme měli, co... Všechno jsme měli, co je tady. No? No. Tak já ti jednu vylosuju, jo? To Ne, fakt, já ne, ale já mami, nechci. tyhle fakt nejsou špatné, to i když je to prostě žížala, tak to špatně nechutná. Ne, Vanda to si říkala, že jí to chutná jako jahoda. Mně to moc nechutná ani, jako když to bylo dobré příchutě. Tak tady máš. Děkuji. Mám vy. Ale táta si možná dá. Tak ať přijde. Jdem na zvratky nebo na to druhé? Tak ať máme zvratky za sebou. Mhm. Co když je to Si tak vyber. natáhne? No tak si kousní půlku, no. Ale jeden zbyl, takže pojďte s náma do toho. Pojď, mami. Čeho? Ještě je to dobré, mě to chutná. Smrdí? Pomaranč.